Ahoj, holky. Dneska výjimečně není ještě večer, takže někdyž. Za půl hoďky bych vám mohl říct dobrý večer. Ale říkal jsem si, že teďka tu pohádku nahraju dřív, abyste ji mohli poslouchat večer u spinkání. Jo. Sakra. Ale nevím, jestli se pustíme do toho profesora, nebo jestli nepřejdem na něco jiného. Blbý je, že dětský knížky, jakože dětský, mají prostě... Prostě jsou tam obrázky, logicky, protože jsou pro malý holky a... Kdybych vám tady četl Kvak až Buňka, který ho četla máma mě, když jsem byl malej, tak je to na nic. A když vám tady budu číst Souce a jeho kat, to je zase taková detektivka, fajn, na cesty. Kdybychom si spolu sedli na motorku a jeli, nevím, někam dál, tak do Brna, cca, tak bychom to doposlechli a to je zajímavý. Ale... Jo. Co tady mám? Ještě nějakou všeho knihu? Taky jsem se snažil číst 120 dní Sodomy a to se nedá. Na to, že já jsem docela... Na to, že já jsem docela úchyl, tak... Co to je? Všeho kniha. Malý Tomáš před krutou realitou tyranského otce utíká do snění a představ. To nemůžem číst, protože já nejsem tyran. Leda bych říkal, že to jakoby je tyranská matka. To by možná šlo. Chceme to zkusit překoktat? No tak dobře. Překecali jste mě, holky. Kde ty růžovko? Takže, vyčištěný zoubky, vymazaný ksichtíček, vyčištěný ouška, pyžámko, nebo aspoň kaťátka, i když nejlíp se spí nátý. Já nemám rád, že očičky spí oblečený. Plyšák, nebo táta, pusinka, nevím, co tam ještě je všechno. Dudlíček, lahvička, pusinka na dudlíček a na ksichtíček, ty jsou nejlepší. Na dudlíčky a na tvářičky. Čím má být bouřka? Tak se vám to bude hodit. Jo. Jsou mezi vámi experti, co usínají jenom s jedním sluchátkem. Vejď, potvoro. Aby mohli spinkat. Jo. Tak jo. Všeho kniha. Než příběh začne, vám to klidně můžu svěřit. Ten případ s Tomášem zaskočil i mě. Vlastně jsem chtěl napsat úplně jinou knihu. Dojemnou, ale i vtipnou. Mělo to být knížka o mém šťastném dětství. O tatínkovi, který mi před spaním hrál na housle. Tak krásně. O mamince, která k tomu podmanivě zpívala. O kamarádech, kteří o mých narozeninách závodili, kdo dřív ukousne. Kdo dřív ukousne s rukama za zády krajíček perníku zavěšeného na niti. Mělo se to jmenovat Dobrodružství šťastného dítka. Představoval jsem si, že to bude oblíbená vánoční knížka. Nejen dětí, ale i tátové a maminky, dědečkové a babičky. Ba i představa vlády jí budou hltat na jeden zátah.
Ba i předseda vlády, pardon. Nejlepší, nejlépe při svíčce, když v krbu praská a s hrnkem horké čokolády v ruce. Jenže pak ke mně přišel pan Klepač. Neznal jsem ho, on mě taky ne. Ale věděl, kdo jsem, protože já jsem světoznámý spisovatel dětských knížek. To říkám ve vší skromnosti. Pan Klepač byl přesně takový, tak starý jako já. Měl bílé vlasy a na temeni pléš. Ovšem i pan Klepač byl kdysi malý. Když jsme spolu seděli u praskajícího krbu, vylovil z tašky tlustý školní sešit. Znal jsem jeho spisovatele. Prohlásil. Znal jsem jeho spisovatele. S velkým citem pro bližní. Prohlásil. Přikývil jsem, protože je to pravda. Pro bližní nám mám obrovský cit. Vlastně chtěl jsem asi trochu ubrat. Proto se vám nechtěl přičítat tohle. Podal mi sešit. Napsal jsem to, když mi bylo 9, vyprávěl. Onehdy jsem si to zase jednou přečítal. Myslím, že to má něco do sebe. Ale nejdřív byste to měl přečíst, protože je to možná neúctivé. To mě vylokalo. Neúctivé? Zeptal jsem se vyděšeně. Ano, přisvědčil pan Klepač. Měl jsem nešťastné dětství. A z toho člověk začne být neúctivý. Zadíval se do ohně v krbu. Neúctivost je na závadu, zvlášť v dětských knížkách. Povídá se to. Řekl jsem. Dám vám vědět. Doprovodil jsem pana Klepače ke dveřím. A jste neúctivý dodnes? Zeptal jsem se. Pan Klepač přikývl. Ve svém věku? S tím nic nenadělám, odpověděl. A pak zmizel v husté chumelenici. Ještě ten den jsem jeho všeho knihu jedním dechem přečetl. Byla neúctivá. Já jsem velmi úctivý, jenže mně se to mluví. Já jsem měl dětství šťastné. Celý týden do té báječné školy. Pan učitel Pilozub, paní učitelka Pletací. Každý večer tátovi sladké housle a maminčin líbezný soprán. Nemám jediný důvod k neúctivosti. Ale nešťastné děti mají podle mě taky nárok se ozvat. Zavolal jsem panu Klepačovi a domluvil si s ním schůzku. Musíme najít nějaký klidnější místo. Sakra, tyhle sirény mě serou. Strávili jsme spolu u mého praskajícího krbu nejeden večer a tak vznikla tahle knížka. A Tomáši? Zeptal jsem se posledního večera. Podařilo se ti to? Říkali jsme si totiž už křestním. A co, Gusy? Zeptal se. Jsi šťastný, Tomáši? Jsem, řekl. A pak jsme si vypili hrnek dobré horké čokolády. První kapitola. Sakla. Tady je zmínka o výprasku. Výprask začal. Vařečka švihala vzduchem. Tomu se musíme prokousat rychle. Možná, až se k tomu prokoušem, tak tady rozestavím nástroje na výprask, abych to mohl. Aby to mělo správnou kulisu. Tomáš viděl věci, které nikdo jiný neviděl. Nevěděl, čím to je, ale bylo to tak odjakživa. Vzpomínal, jak jednoho dne přišlo silné krupobytí.
Tomáš se schoval u vchodu do domu a viděl, jak kroupy sestřelují listy ze stromů. Pelášil domů. Přišel podzim, volal. Všechno listí ze stromu opadalo. Maminka se podívala z okna. Ale kde pak, řekla. Jak jsem to přišel? Tomáš viděl, že má maminka pravdu. Na stromech bylo listí habaděj. Tady ne, opáčil. Ale ve Van Eyckově ulici leží všechno listí na zemi. Tak to je jiná, řekla maminka. Viděl na ní, že mu nevěří. Tomáš šel k sobě do pokoje, vytáhl sešit, do kterého psal knihu. Jmenovala se Všeho kniha. Vzal pero a psal. Padaly takové kroupy, že se střelovaly listy ze stromů. Opravdu se to stalo. A ve Van Eyckově ulici, když mi bylo 9, v létě 1951. Zadíval se z okna, aby si zapřemýšlel, protože bez okna přemýšlet neuměl. A naopak, jakmile se mu naskytlo okno, začal sám od sebe přemýšlet. A pak napsal, až vyrostu, budu šťastný. Slyšel, že přišel domů tatínek a pomyslel si, je 17:30 a já pořád ještě nevím, o čem ta kniha je. O čem vůbec knihy bývají? Zeptal se na to u večeře. O lásce a tak zahyněla se jeho sestra Markéta. Chodila na gymnázium a byla to hloupá husa. Jo, hloupá tlustá husa. Sestry jsou většinou hrozný, když to nejsou malý prdelky. Jo. A tatínek řekl, všechny důležité knihy jsou o Bohu. Jsou o lásce i o Bohu, řekla maminka. Jenže tatínek jí změřil tak přísně, že se z toho začervenala. Kdo tedy sem tam čte knihy? Zeptal se. Ty? Pípla. Takže kdo může vědět, o čem knihy jsou? Ty nebo já? Ty, pípla maminka. Až vyrostu, budu šťastný, pomyslel si Tomáš. Ale nahlas to neřekl. Podíval se na maminku a viděl, že je smutná. Nejradši by vstal a objal jí, jenže to nešlo. Nevěděl proč, ale nebylo to možné. Zůstal sedět na židli jako pecka. Markéta se zase hýněla. To protože je tak pitomá. Ve Van Eyckově ulici bylo takový krupobytí, že z toho opadalo listí ze stromu, pronesl nálas. Maminka se na něj úsměvem podívala. Skoro, jako by ji opravdu objel, tak blaženě se tvářila. Tamhle je tajný vzkaz, kterému rozumí jedině maminka, pomyslel si. A opravdu, protože tatínek s Markétou si ani nezvedli oči od jídla. Když ho maminka ukládala do postele, popřála mu. Tak, ať se ti něco hezkého zdá, ty můj snílku. Tomáš přikývl. Jsem celkem hodný, viď? Ujistil se. Jsi ten nejhodnější kluk na světě, řekla. Objala ho a pevně ho k sobě přitiskla. Tomáš cítil, že maminka trochu pláče. Zevnitř ho zamrzelo a on si pomyslel. Bůh ho strašlivě vytrestá. Dostane dýmňový mor nebo tak něco. Ale později, když ležel sám a zíral do tmy, dostal strach, aby se na něj Bůh nerozhněval a řekl, za to já nemůžu, že si něco myslím. A nemyslím to vážně, takže to nevadí. Vždyť já ani nevím, co je dýmňový mor. A pak usnul. Týden byl takový pařák, že ve vodních kanálech plavaly tropické rybky. Tomáš je na vlastní oči viděl. Byly to mečovky mexické. Věděl to jistě, protože mečovky mexické měl v akváriu. Jsou to roztomilé rybičky. Jo, my jsme měli řasokouly. A taky jsme chovali kámen.
Sakra. Jsou to roztomilé rybičky. A když se zamilujou, provádějí ve vodě legrační tance. Bylo to blízko dívčího licea. Fuh, jsem nevěděl takové slovo. Kam chodí Markéta? Ležel na břiše v trávě na nábřeží a viděl, jak plavou kolem. Byly jich desítky. Když šel domů, říkal si, jestli by tomu někdo uvěřil. Potkal Elišku, je jí už 16, chodí do třídy s Markétou a bydlí za rohem. Má umělou nohu na kůži, z kůže, která vrže jako nové boty. Má umělou nohu z kůže. V kanále plavou tropické rybičky, řekl. Eliška se zastavila, takže její noha přestala vrzat. Tomáš jakoby dostal elektrický šok. Z ničeho nic se totiž všiml, jak je krásná. To bude tím, že lidi splachujou do záchoda, než jedou na dovolenou, poznamenala. Tomáš na okamžik nedokázal myslet, protože Eliška se na něj nepřestala dívat tmavomodrýma očima. A tím vedrem zablekotal. V potrubí žijou i krokodýly, řekla Eliška. A zase začala vrzat, protože vykročila dál. Tomáš šel za ní. Fakt jsi? Se ptala se. Ty jsi ho viděla? Jednoho, řekla Eliška. V záchodě. Byl jako můj malíček. Pozvedla ruku. To je hustý krokodýl. Tomáš se vylekal, protože na ruce měl jen malíček. Ostatní prsty chyběly. Měla, pardon. Aha, řekl. Počkal, až Eliška zajde za roh a cítil, že se mu leknutí usadilo hluboko v břiše. Za to v hlavě mu cinkaly veselé zvonečky. Je krásná, pomyslel si. A chápe, co vidím. Chápe, že to je pravda. Takže Eliška to taky ví. Šel domů a říkal si, co Eliška ví. Těžko se mu přemýšlelo, když neseděl u okna. Neumím vysvětlit, co Eliška ví, ale já to vím taky, že se mnou něco děje. A když pak seděl doma u okna, napadlo ho, kam se podělili ty ostatní prsty. No, všichni víme, kam holčičky strkají prsty. Většinou tam, kam nemají. Neděle je jediný den, co člověk před sebou musí tlačit jak kár. Neděle je jediný den, co člověk před sebou musí tlačit jak káru, psal Tomáš ve Všeho knize. Ostatní dny se kutálejí z mostu sami od sebe. V neděli chodili do kostela. Ne do toho nejbližšího, jako každý, ale do zvláštního, vzdáleného kostela. Byl to kostel v obyčejném domě, bez věže. Během bohoslužby bylo slyšet, jak sousedi opatroví šluksujou. Nechodil tam skoro nikdo, ale oni ano. Tatínek, maminka, Markéta a Tomáš. Maminka v klobouku, Markéta v šátku, protože to se v kostele musí. Ženské účesy nesmí být vidět. U mužů to nevadí, protože ty žádné účesy nemají. Chodili tam pěšky, protože Bůh nechce, aby v neděli jezdili tramvaje. Jenže jezdí. A tak to vůči Bohu není hezké. Jsou dvě nejhroznější věci. Jedna, být kolaborant za války. Ta druhá, vozit se tramvají v neděli. Tomáš si tramvaje prostě odmyslel. Odmyslel si všechno, co se zapovídá. Tramvaje, auta, kola a kluky, co si na ulici čutají. Ptáci zmizet nemusí, protože ty nevědí, že je neděle. Nemají totiž duši. Do kostela chodilo asi 20 starců a stařen.
kteří byli slepí, nebo hluší, nebo chromí, nebo všechno dohromady. To tam nebylo. A když byli jinak v pořádku, rostly jim na bradě nejmín 2 bradavice. Kromě Tomáše a Markéty tam chodili jen 2 jiné děti, sestry. Byli v šátcích tak bledňunké, že dozajista brzy umřou. Ty nepřežijou rok 55, zapsal si Tomáš do všeho knihy. Tou dobou už budou ležet dočista mrtvé v hrobě. Ať odpočívají v pokoji, od teďka až na věky. Když to psal, svíral se mu hrdlo dojetím, protože mu těch dětí bylo tak nějak líto. Jenže bohužel se nedalo nic dělat. Frajer. Bohoslužba trvala dlouho. Synové Izraele se zreptáním ploužili pouští a kostelní lavice byly tvrdé. Nejhezčí bylo zpívání. Dělalo se to takhle. Holohlavý pán v černých šatech se... se spoustou knoflíčků. Holohlavý pán v černých šatech se spoustou knoflíčků zpíval jeden verš sám. Pak mu lidi museli společně odpovědět taky zpěvem. A tak pořád dokola. Na střídačku. Ten v těch černých šatech zpíval pokaždé něco jiného. Ale lidi mu odpovídali pořád stejně. Nedojez ječné plynné skupenství jeho. Já si nevím, jestli to tam je napsaný. Nedojez ječné plynné skupenství jeho. Plynné s 2 ne. Jo. Tomáš zpíval z plná hrdla s ostatními. Současně se snažil spočítat knoflíčky na černých šatech. Ale pokaždé se přepočítal. Cestou domů si Tomáš všiml, že se tatínek kvůli něčemu zlobí. Otec nic neříkal a díval se tak strnule před sebe. U stolu po modlitbě řekl: Tomáši, vstaň. Tomáš si zrovna chtěl strčit do pusy sousto brambor s hráškem. Vidličku zastavil ve vzduchu. Mám vstát? Zeptal se. Vstaň, řekl otec. Proč neklidila maminka? Protože to říkám, řekl otec. Jo, tak proto, poznamenala Markéta. Tomáš odložil vidličku na talíř a vstal. Hihihi, vyhněla se Markéta. Protože je blbá. Jak tam může mít na gymnáziu samé jedničky? Předveď, co zpíval na litaniích, řekl otec s kamenným obličejem. Litanie, bylo to zpívání sem tam, v kostele. Tomáš se podíval na maminku. Na mě se podívej a zpívej, poručil otec. Tomáš se nadechl a zpíval. Nedojez ječné plynné skupenství jeho. Nastalo ticho jako v kostele. Tomáš v duchu viděl černé šaty a na nich přes 1000 knoflíků. 2 vrabci za okny vytrubovali na ryčné trumpety, protože netušili, že je neděle. Maminka hlesla, vždyť je mu teprve 9, neudělal to na schvál. Otec mlčel. A za chvilku asi přijde ten výprask. Otec mlčel. Obřadně odložil na talíř vidličku a nůž, zvolna se zvedl. Byl větší a větší, až měl hlavu výš než visící lampa nad stolem. Všechno živé na zemi zadrželo dech. Vrabčákům za oknem zaskočila trumpeta v krku. Slunce zatmělo a nebe se smrštilo. Co chceš dělat, vyjekla maminka. Vyskočila a táhla Tomáše pryč. Ústup, ženo, zavrněl otec obřím hlasem. Mluvím s tvým synem. Jenže maminka otáhla Tomáše ještě dál od stolu a objala ho kolem ramen. V tom se otcova ruka vymrštila a pleskla maminku do tváře.
zavrávorala a upustila Tomáše. Andělé v nebi si zakrývali oči, protože to dělají vždycky, když muž bije svou ženu. Sakra, to musí mít někdy zavřený oči celý večer. Jo. Na zem snesl hluboký smutek. Taťko, zašeptala Markéta. Mlč, zaburácel otec. Tomáši, nahoru. A nezapomeň mi vzít vařečku. Tomáš se obrátil, došel do kuchyně, vytáhl z police dřevěnou vařečku. Pak vyběhl po schodech k sobě do pokoje. Posadil se k oknu a zíral ven. Ale myslet nedokázal. Svět byl prázdný. Všechno, co kdy bylo, si nějak odmyslel. Zbyl mu jen jediný zvuk. Slyšel facku, jak pleskla mamince o hlubkou tvář. Slyšel všechny facky, které kdy maminka dostala. Déšť facek, jako krupobytí, co se střeluje listy ze stromů. Přitiskl si dlaně k uším. Tomáš zíral do prázdna celou věčnost, když tu i přes dlaně uslyšel otce, jak stěžka dupe po schodech. Všechno zmizelo, pomyslel si. Teď už nic neexistuje. Ani já nejsem. A už je tady. Ve dveřích se objevil chlap jako hora. Přistoupil k Tomášovi a nastavil ruku. Tomáš mu podal vařečku. Pak se mu už posadil u stolečku. Tomášovi postele. Nic neříkal. Nebyla to potřeba, protože Tomáš věděl přesně, co má dělat. Stáhl si kalhoty a spodky, položil se břichem na otcově kolena a vystrčil zadek. Výprask začal. Vařečka švihala vzduchem. Plesk, plesk. Bolest hořezala do kůže jak nůž. Ze začátku Tomáš nemyslel na nic, ale po třetí ráně mu hlavou naskočila slova. Bůh ho strašlivě vytrestá všemi ranami egyptskými, protože uhodil maminku. Věta skončila, ale bytí pokračovalo. Na okamžik měl v hlavě prázdno. A pak se zase vynořilo. Strašná slova. Jaké si ještě nikdy nepomyslel. Plesk, Bůh, plesk, není. Plesk, Bůh, plesk, není. Když bylo konečně po výprasku, on si přes rozpálený zadek natáhl spodky a kalhoty. Věděl, že z něj navždycky vymlátili otce. Nebo jest věčně, řekl otec. Opakuj po mně. Nebo jest věčné, řekl Tomáš. Milosrdenství jeho, řekl otec. Milosrdenství jeho, řekl Tomáš. Zůstaneš tady, poručil otec. Zopakuješ tuhle větu 100krát, tak, jak správně má být, a pak přijdeš dolů. Seběhl po schodech. Tomáš zůstal stát, protože měl zadek jak na jehličkách. Zíral z okna a šeptal. Bože, prosím tě, mohl bys existovat? Prosil bych všechny rány egyptské. Uhodil maminku a nebylo to poprvé. Bůh mlčel jako hrob. Andělé si chtěli utřít slzy, ale měli tak promáčené kapesníky, že se dokonce i pouštěl, že se dokonce i na pouštích spustil déšť. To vážně není moc veselá knížka. Myslím, že fotr měl zmlátit tu Markétu, jen tak ze zvyku. Ale asi můžem chvilku číst tohle. Je to takový... Je to zase něco jiného. Tak jo, holky, tamhle, kdybyste tam nic neviděli přes to sluníčko, ale tamhle všude nad Pankrácem a to může pěkně černo. Tak si za chvilku přijde bouřka, bude pršet, hezky se ochladí, bude se hezky spát. Jo.
Takže dobrou noc. Já si jdu rozbalit nový balíčky, co mi přišly. Ty půjdeš taky spát, růžovko? Dobrou noc. Hezky se vyspínkejte, holky. Pa, pa.